No tak to, co tady já prezentuju, tak to jsou obrazy malinko staršího data, protože jsem začínala víceméně v ateliéru profesora Zdenka Berana a tohle to jsou obrazy, které vycházejí z hyperrealismu a figurální tvorby a v podstatě se zabývám víceméně pořád tou figurou, ale rozšiřuje se mi ta škála i dál na krajinu a nějaký symbolistní náležitosti a tak dál. Ale tohle jsou takové jakoby moje drsnější témata momentální, kde prostě se zabývám samotnou figurou, ženskou figurou, kompozicí, která odkazuje ke klasické malbě a ke starým mistrům a vycházím v podstatě z fenoménu evropské malby od Rubence až, můžu říct, třeba se to i trochu dotýká Siena Freuda nebo Jenny Seville, který barva mám ráda, jejich tvorbu, líbí se mi to, takže tohle je můj pohled na současnou figuru dnes.